Hello všichni, tady vás asi u dalšího videa a zase je to Vesinrov a jelikož už je to čtvrtý díl, tak pátý by měl být speciální, ale zatím jsem u toho čtvrtýho. Ovšem ze začátku se hned omlouvám, že ten obrázek, protože mám úplně debilní mobil. Mobil používám jako kameru, takže a ten debilní, to je taková blbá, to je takový blbý příběh. Všechno jsem si připravil na natáčení, všechny jako blok a tak. Tušky, centrák, všechno jsem si připravil. Našel jsem si v obrázek všechno. Ne, a on mi začal státkovat ten mobil, aby nahrával jakoby ze zhora. Ale ne, on se nespustil. Přitom jsem viděl, že bliknul a začal. Dobře, byl jsem v půlce obrázku a on vám přestal prostě ten mobil. Ne, on nahrál kousek začátku. Přestal. A zase začal nahrávat od půlky. Ježiši Maria! Každopádně. Ježišmarja, už si to musím to každopádně odnoučit. Bude to video, no, už to nejsou žádný postavy a tentokrát je to, jestli znáte hru Mirror's Edge. Pokud ji neznáte, tak vám hodím pod video nějaký linky na tu hru, nebo respektive na videa, kvůli tomu, abyste se podívali, co to je, ale hodně lidí to prostě zná, že jo. Nebo někdo se prostě kouká třeba na replay, tak tam to občas řeknou, nebo cokoliv už tu hru hrál. Ale prostě jsem kreslil obrázek z toho, takže já si myslím, že už by se mohlo přestat jecet a mohli bychom se na to vrhnout. Tak zatím čau.